strašně moc lidí mi psalo, kontinuálně, už docela dlouhou dobu, téma Shopaholic Adele trenduje, jestli na to nebude náhodou mupy. A já jsem říkal, dělá něco jako ilegálního, dělá něco, co je společensky nepřípustný, dělá něco, co je, při čím bychom měli varovat, od čeho bychom měli odstrašovat. Měli bychom z toho udělat nějaký případ, ze kterého my ostatní můžeme pro svůj život z toho syntetizovat nějakou hodnotu. Já nevím. Dneska to ale zjistíme, mám tady připravený nějaký videa, něco jsem už viděl, mám k tomu možná pár pointů, nad kterými bychom mohli diskutovat. A lordové mají pít zpětky, ne? Určitě ne, Lukáši. Shopaholic Adele je teďka pod nátlakem trollů, kdy vznikla kampaň, která se jmenuje Srpen bez Shopaholic Adele, a padají jí sledující. Ne, nepadají, ty vole, teďka má nějakých 172, měla 150 tisíc. Ale co jsem slyšel, tak jich měla prostě asi 400 tisíc sledujících, byla obrovská influencerka na TikToku. Jdeme se podívat, jaký tvoří obsah a co je předmětem Srpnu bez Adele. Jo, a to vaše Srpen bez Adele, co se tím pomůžete? Já na sociálních sítí neskončím. Já vám to zopáknu klidně ještě jednou. Já na ty sociální sítě mám živnostenský list a sociální sítě jsou moje práce na živnost. Takže si nepomůžete tím hashtagem Srpen bez Adele. Už bylo dost Shopaholic Adele. Shopaholic Adele musí skončit na internetu. Ha, ha, ha. To čekejte, že skončím, když mi to živí domácnost a všechno. To čekejte. Všichni content creatři, když slyšejí od svých sledujících nebo diváků něco nepříjemného, tak potom se baví se svýma kamarádama o nich a prezentují jejich hlasy zhruba tímhle tím způsobem. Vzhledem k tomu, že podnikatelů je v České republice celá řada, tak jenom to, že má člověk živnostenský výpis na něco, neznamená nutně, že ta pohádka nemusí skončit a že to podnikání nemusí vyjít a že všechno, do čeho se pustíte, nemusí skolabovat a že budete třeba muset změnit práci nebo budete muset začít dělat něco jiného. Prostě všechno, všechny začátky mají i nějaké konce a no, doufejme, že tohle to nebude konec Shopaholic Adele. Jdeme se podívat na další video. Jste na sebe pyšný? Jste na sebe hrdý, čeho jste dokázali? Vy si myslíte, že když mě spadnou sledující na TikToku, spadnou mi followeri na Instagramu, že budu v pohodě? Já kvůli mám celou noc vracím, nespím. Jo, bolí mě strašně hlava, nemůžu hýbat rukou a nohou. A strašně mě teďka začíná bolet žebro, jak kdybych měla zapal plic. Doufám, že jste na sebe hrdý, co jste dokázali. Doufám, že teďka jste pyšný, co jste dokázali. Přijde vám normální se spolčit na mě a udělat to, že mám zmizet z TikToku a z Instagramu. Víte moc dobře, že mám na to právo mít živnost a že mě to živí to moji rodinu. Tak o co vám sakra jde? Chcete, abych skončila v nemocnici, abyste byli spokojení? Nebo o co vám krucinál jde? Sakra, nechte mě na těch sociálních sítích na pokoji. Já nikomu nic nedělám, já vás mám ráda. Snažím se dělat pro vás vtipný streamy, zpívající streamy, takový streamy, že spolu koukáme na Disney+. Koukáme na Disney+. Nani? Omae wa mou shindeiru. Jak jsou fáze smutku? Ano, nejdřív popírání. Denial, potom hněv, potom smlouvání, potom deprese a smíření. Zajímavý je, že Adele přeskočila z popírání přímo do smlouvání a depresí. Takže uvidíme, jestli třeba ještě hněv někdy nepřijde, ale potom už vlastně přichází jenom smíření. To jo, stačí vyhlášení měsíce bez pedikúry a nebudu mít ani na pivo. No, přesně. Mori, dávej si pozor, i pedikérky prostě můžou přijít o tuhle tu pohádku, o tenhle ten sen, o tu obživu, která ti živí domácnost. Není to jednoduchý, doba je zlá a všichni musíme utahovat opasky. Jednou to může být Shopaholic Adele, po druhý to budu já, po třetí to budeš možná ty. To je život, ale adapt, improvise, overcome. A jste neporazitelný. Prostě mějte ten mindset, že ať skončí cokoliv, tak vy budete vždycky v pohodě, protože jste celý svůj život nasávali skill a nasávali možnosti, kam se vydat, jakou cestou, a jenom si vyberete vždycky prostě tu nejlepší cestu a to je něco, co bych vám chtěl předat. Se pak budeme živit cucáním palců u nohou. Přísám bohu, že tady je nějaká hodnota někde, jo, z toho, co melu, ale
Další hodnota, jo, životní lekce s Martinem. Životní lekce číslo 2 s Martinem. Existujou určitý oblasti v životě, které jsou, a profese hlavně, které jsou psychicky náročné. Je úplně na vás, abyste se poznali během dospívání, máte spoustu času na to se poznat. A existují určitý profese a určitý obory, které jsou vysoce stresové, které jsou vysoce kompetitivní a pokud nejste psychicky odolný člověk, tak vás budou ničit. A jeden z takových příkladů jsou prostě vysoký manažerský pozice, vysoký biznis, kompetitivní prostředí, všichni si tam jako chtějí dělat pimpulárny, je to těžký, politika, velice těžký, jste úplně za pitomce u všech. A samozřejmě, influencerství a dávání svoje videa ven na internet. No, pokud nejste úplně na to stavěný, tak vás to může fakt ničit, může to být extrémně nepříjemný a potom, ale existuje jedno dobrý řešení. Vybrat si třeba jinou profesi. Chápu, že pokud máte na sebe hypotéku a zdá se to jako jediná relevantní cesta, jak se nedostat do dluhů a tak, že to občas bývá v životě složitější, jo? Ale no, tohle mi přijde jako příklad toho, kdy psychicky neodolný člověk se rozhodl jít nějakou jako extrémně nejlepší cestou, kdy byl trošičku do ní jako natlačený, že se mu povedlo prostě jako bouchnout, teďka má šanci s tím vydělávat, ale nezvládá to. A ty vole, já jsem zvědavý, jak tenhle ten příběh skončí a myslím si, že jediná cesta, jak tohle to může skončit dobře, je, že Adele pochopí, jakým způsobem funguje masa, jakým způsobem funguje DAF. Lidi jí mají na jednu stranu třeba rádi, ale na druhou stranu jako je spoustu lidí, u kterých ona vyvolává odpor, takže se tím naučí žít a že bude chápat, že jako ne všichni budou mít rádi, no. Mám pocit, že díky svému žetel získala milný pocit, že jí žádný follower nesmí nikdy opustit bez jejího povolení. Dostala takovýhle pocit a k tomu se ještě dostaneme. Já vás mám ráda. Kvůli vám je špatně, kvůli vám nemůžu dejchat, kvůli vám pořád zvracím a bolí mě strašně hlava a žebro, nemůžu hýbat rukou a nohou. Doufám, že teďka jste spokojený, co jste udělal. Blbý na tom je, že jako i kdyby byla všechno tohle to pravda, jakože věřím tomu, nemám jediný důvod věřit tomu, že není, tak tohle se prostě děje. S tímhle svým člověk, který působí na internetu, musí počítat, že lidi prostě po něm můžou jít. A vždycky stačí jenom se na to nekoukat, no. Vypnout komentáře třeba, prostě nezabývat se tím, no. Prosím, nechte mi tam aspoň tisícovku, ať můžu na TikToku streamovat, protože kdyby se... Adel, úplně v pohodě, toho se absolutně neboj, vůbec si v žádném případě ti nehrozí, že by ses dostala na tisíc sledujících. Budeš furt household name na rybníčku influencerským, budeš velký jméno, budou tě lidi sledovat, tvůj biznis není v ohrožení. Čí streamy by vás bavily? Z jakých streamů byste si dělali ústřižky? Zas to vemte takhle, že vás baví pro legraci moje streamy, tak mi tam nechte takový číslo, aby jsem na TikToku mohla streamovat. To je hrozně jako zajímavý fenomén toho, že se mi blbě přemýšlí na nějakou, jako, možná je to v tom šíleném světě, ve kterém žiju, kterému se říká YouTube, TikTok a sociální sítě. A bože můj, každý den se lituju nad tím, proč jsem si vybral tuhle cestu, ale špatně se mi hledá nějaký tvůrce, který v poslední době vyletěl a není jako převážně, že by jako vzbuzoval nějaký odpor. Influencery dneska už dělají hejtři, mně přijde. Teď jakých tisíc lidí se obětuje. Mně se strašně líbilo jako ta představa toho, že se vybere cíleně tisíc lidí, kteří prostě zůstanou Adele followovat, jako byla 300 bitva u Thermopyl. Psychiatrická léčebna právě donatla 129 korun, děkuju moc. A tohle rovnou zbyhlo. A rovnou by to z prchy. Ještě pro s tebou byl. Jak u Saba, Davy. Davy, ty už musíš jít spát. A hlavně já to nebudu ještě vypínat, Davy. Kde to jsme, aby jedna ovce řekla a všichni ovce šli s ní? Já vám teďka chci ukázat něco, za co můžete být docela velký průser, jestli budete pokračovat v tom, v čem pokračujete. Tak si to názorně přečtěte a uvědomte si, že to, co děláte, asi není úplně v pořádku, když mě to živí a živí to moji domácnost.
Mně se teda líbí, že Adéla se vyjadřuje výrazně líp, třeba než se vyjadřuju já, používá výrazně méně parazitních slovíček a dokáže kontinuálně mluvit jako inteligentněji než já, a to je třeba mě třeba jako to je pravda, vej? That's true and yeah, that's true. To je veliká pravda. Protože z tohohle byste mohli mít velký průser. Našla jsem to v zákonitkách. Na tom je strašně blbý to, že všichni tak asi tušíme, že ona těmhle těm věcem nalítává, že jim věří. A je to zábavný. Je to velice zábavný někoho takhle napálit. Blbý na tom je, že ona je extrémně nevhodný člověk pro to fungovat na sociálních sítích. A možná proto je to tak zábavný. 40/2009 zbí. Paragraf 348. Jdem na to. No, takže prostě hrozí odnětí od svobody. Ano, nemůžete padělat zákony, nemůžete prezentovat neexistující zákony, jakože jsou zákony, užívat je tak, abyste z toho neměli nějaký průšvih. Já si myslím, že se to úplně nevztahuje jako na prezentování ve videu na TikToku teda. Myslím si, že to je pro případy, které jsou významnější možná. Dívám se trochu se zpožděním, nicméně zákon není veřejná listina a nedá se z principu padělat. Aha. Dobře, takže veřejná listina je třeba vysokoškolský diplom. Veřejná listina je třeba, když si dáte obchodní rejstřík, dáte si tady Šlágr TV, dáte si tady sbírku listin. Tak tohleto předpokládám, že je veřejná listina. Třeba je insolvenční rozhodnutí. Tak ona předtím nepracovala, má peníze od státu skrz mentální postižení. Tím spíš se mi nelíbí ten falešný fame okolo ní, přijde mi to nemorální. Je to pasivní příjem. Mluv chvíli víc nahlas, jdu do sprchy. A je to zábavný, je to velice zábavný někoho takhle napálit. To je úplně komedie, teda. Já jsem tady, já a to jsem toho součástí, ty vole. Takovej. Já toho nechci být součástí.